vynucené pauze způsobené celosvětovou pandemií opět přichází na scénu hokejbal. Stejně jako v rámci jiných regionů i soutěží, také v regionu Morava-Sever se dlouho hledal ideální způsob, který by udržel týmy alespoň v částečném zápasovém tempu a začátek března tak nepředstavoval absolutní konec letošní sezóny. Vzhledem k častým změnám týkajících se vládních opatření nebylo jednoduché najít vhodnou formu soutěže či turnaje, nicméně ligová komise nakonec přišla se zajímavým řešením. V regionu bude nakonec uspořádán letní pohár druhé ligy, do kterého se přihláškou zavázala 4 mužstva. Frýdek Místek, Opava, Vsetín a Sokol Poruba. Hrací systém bude jednoduchý. V základní skupině odehraje každý s každým jeden zápas. Poté přijde na řadu semifinále play-off s klasickým formátem. Vítězové jednotlivých semifinále se pak utkají ve finále. Poražené týmy svedou boj o třetí místo. Letní pohár začnou vsetínští hokejbalisté 7. června proti Porubě. Utkání začíná v 9 hodin. Stoupa Cup. Fenomén nejen vsetínského hokejbalu se letos hrát nebude. Jeho 15. ročník se přesouvá na příští rok. Pořadatelé se tak rozhodli kvůli dopadům karanténních opatření proti šíření koronaviru. Ty přípravy vlastně toho turnaje startují už nebo začínáme někdy po novém roce a opravdu jsme nevěděli, co bude, co nastane, co nám povolí, co nám nepovolí. Takže jsme přemýšleli nějakou udělat náhradní variantu, nějakým způsobem ty lidi zabavit, aby jsme se mohli potkat. Takže jsme vymysleli turnaj v minihokejbale. Ten se odehraje přesně v den konání klasického turnaje, což je 25. července. Zúčastnit se může maximálně 16 družstev. Přihlásit svůj tým mohou hráči na facebookovém profilu s názvem Stoupa Cup Vsetín. A ještě si bych mohl tímto poprosit nebo apelovat na staré bývalé hokejbalisty zaru vsetínské hokejbalové ligy, ať si přijdou zahrát taky, protože nebude to nějak fyzicky náročné, budeme hrát v útočných třetinách, jak kdyby na malé branečky jenom, a je to takový spíš pohodový den prostě pro ty lidi. Udělat jim náhradní plán místo toho Stoupa Cupu. Letošní turnaj kromě menšího hřiště bude i bez charitativní sbírky, na jejíž přípravu dopadla také nejistota s délkou karanténních opatření. Přípravy tak nabrali skluz, který už nešlo dohnat. Co se týká potom příštího ročníku, ten už proběhne, když to půjde v normálním režimu? No tak já věřím, že žádný virus ani Rus nepřijde a že příští rok už zase navážeme na tu tradici a uspořádáme zase Stoupa Cup tak, jak má být. A to včetně charitativní sbírky. Za poslední 4 roky se organizátorům podařilo takto získat téměř 1 milion 700 tisíc korun pro potřebné. Peníze pomáhaly nejen konkrétním lidem, ale také organizacím, které pracují pro handicapované. Ve středeční podvečer bylo ve sportovním areálu v Horní Lidči odehráno přátelské utkání mezi hokejisty ze Vsetína a domácího fotbalového klubu TJ Horní Lideč. Hokejisté měli v útrobách sportoviště 4denní soustředění a přátelák byl jeho součástí. Akci odstartovala autogramiáda hráčů a poté už byl na řadě fotbal. Zástupci VHK, kteří to umí lépe na bruslích, ale ostudu neudělali. Byli výborní fyzicky a v osobních soubojích. Překvapením byla i dobrá práce s míčem a technika. Domácí fotbalisté nasadili 6 dorostenců. Skóre utkání otevřel vsetínský Hořanský. Z přímého kopu vyrovnal Vaštík, který se v utkání trefil ještě jednou a konečný stav určil v závěru Tkadlec. Na 300 fanoušků si přišli na své. Horní Lideč porazila VHK Robe Vsetín 3-1. V ranních hodinách se před vsetínským Lapačem objevil zkušený útočník Jan Klos. Ten tak šel na první trénink ve svém novém působišti ve Vsetíně. Bývalý hráč Motoru České Budějovice pomohl k postupu 12 góly a 23 přihrávkami. To vše stihl za 36 zápasů. 33-letý útočník, který dokáže hrát na centru i na křídle, je po Jakubu Babkovi druhou akvizicí z Motoru. Jsem hledal prostě nějakou alternativu a když nevyšla extraliga, tak si myslím, že Vsetín prostě byla jasná volba, no. Že prostě jsem chtěl už tady hrát jakoby další dobu, ale vždycky se to nějak upeklo jinam a teď to konečně vyšlo. No. Zářil všude, kde působil, v Ústí, Litoměřicích nebo na Kladně. V ročníku 2016-2017 byl z 22 góly nejlepším střelcem první ligy. Klozův příchod na Lapač svědčí o tom, že Valaši budou mít opět vysoké ambice.
Ve vsetínské sportovní hale na Lapači se poprvé v nové sezóně představili nohejbalisté NK Austinu Vsetín. Soupeřem jim byl silný TJ Sokol Holice. První dvojice ve složení Chalupa Vtáčník si ve třech setech poradila s Mrákavou a Červinkou. Hosté se dostali do tempa až ve druhé dvojici, kde mladíci Andris s Bílým po slibných začátcích obou setů podlehli Kopovi s Pólem a bylo to 1-1. První trojku vyhráli domácí s přehledem 2-0, ale Holice následnou trojku vyhráli a stav utkání srovnali na 2-2. V následných partích se podařilo skóre posunout na 3-3, ale od té doby byl Vsetín na hřišti pánem. NK Austin dotáhl utkání do vítězného konce, kdy porazil Holice 6-3. V pátek 26. června obuli vsetínští hokejisté opět kopačky, aby si zahráli kopanou se svými fanoušky. Hokejisté tak v rámci letní přípravy odehráli už čtvrté fotbalové utkání. Před výkopem byla na řadě tradiční autogramiáda. Příznivci VHK nedokázali dopravit míč do branky, naopak gólman fanoušku Michal Tobola obdržel 3 góly. V závěru utkání s vypětím všech sil se přece jen dočkali, k míči se dostal zkušený René Bartošák a vsítil alespoň čestný gól. Zápas tak ovládli hokejisté v poměru 3-1. Na závěr přišly cvičné penalty a závěrečná děkovačka. Hokejisté mají v plánu nastoupit na led v závěru července. První přípravné utkání odehrají v rámci RT Torax Cupu v Ostravě proti polskému Jestřebí 12. srpna. Vsetínští starší žáci ročníku 2006 odehráli na Tyršovce zápas proti tělovýchovné jednotě Kelč. Hosté jsou první tým okresního přeboru a utkání odehráli s o rok staršími hráči, kteří disponovali větší silou, běžeckou rychlostí a hlavně výškou. Vsetín se v úvodu hledal a nevěděl, jak si s výškově převažujícími hráči poradit. Hosté se sice dostali dvakrát do vedení, ale kdyby Valaši neměli v bráně Toníka, šla by Kelč do trháku. Domácí tým se po čase adaptoval a plně převzal otěže utkání. Dominoval nejen herně, ale proti starším i kondičně. FC Vsetín tak nakonec porazil TJ Kelč 4-2. Další přípravné utkání mají za sebou fotbalisté FC Vsetín. Na svém trávníku hostili v sobotu 27. června celek SK Hranice. Ze strany Vsetína to byl nepovedený zápas. Domácí působili unaveným dojmem a měli málo pohybu. Soupeř z Hranic byl fotbalovější a zaslouženě vstřelil Vsetínu v obou poločasech po jednom gólu. Protože se stále jedná o přípravný zápas, tak trenérům a vedení družstva ukázal, na čem musí jejich klub ještě zapracovat. Vsetín podlehl Hranicím 0-2. Hokejbalisté Vsetína odehráli v neděli 28. června na svém hřišti semifinalový zápas proti SK Jaselská Opava. Valaši prohrávali po dvou třetinách 1-5 a zdálo se, že postup do finále má Opava jistý. Opak se stal pravdou. Z nepříznivého stavu dokázali Valaši ve třetí třetině otočit utkání na 6-5. Hosté ještě k nelibosti domácích stačili v čase 44-37 vyrovnat na 6-6 a tak se šlo do prodloužení. To se hrálo až do vstřelení rozhodujícího gólu, který pro Vsetín zařídil v čase 57-12 René Kajaba, který domácí celek posunul do finále letního poháru. V něm HBK Vsetín narazí na Frýdek Místek. Finálové klání se hraje v sobotu 4. července na hřišti v Třinci.